Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. A dneska tu jsem hrál Hero Zero a jsem tu s Adamem. Pozdrav. Čau. A dneska budeme hrát Hero Zero. OK. No, Jsi tam? jo. Kdy bude příští video? Řekni. No, to bude možná. Tak by mohlo být příští video. Tak možná, co je dneska, pátek? Tak v úterý. Zítra. Tak v úterý a zítra. Zítra v úterý. To je si kupuju věci. Já si taky potřebuji koupit nějaké nové věci, mám 5 donutů. Já nemám žádný. Já mám 5. 4 mají teďka tak trapné věci. Možná tady ty boty. To na mě někdo útočí. Wow! Musím koupit nějakou zbraň. Co to je? Nedělám já. Nevím, ale bylo to něco divného. Tak zítra bude příští video. Jo, budem. Já tady mám nějaký epic. No, možná jo, no. To asi nedám. Ale jo, dali jsme ho. Hele, Luky, podívej se na mě, jak vypadám. Ne. Takže 3 body, tak si jdeme něco vylepšit. Vylepšíme. Takhle. Tak já jdu na podzemko. Luky, pošleš mi donuty? Já nemám žádný. To jsem celý to vyčerpal. Já nemám. Já taky ne. Blbý. Kásku jsem tady, to. Vrátím to zpátky. Tak zítra bude další video, no. No, no. Já dám něco do cechu. Zkusme někoho dát. Třeba tady tu Lízu, tu 8, to jsme mohli dát. Jo, na pohodu zabírám. Jo. Yep. Jdeme na dalšího. Jo, zase jsem vyhrál. Napište. Zase jsem vyhrál. Ty s námi zahrát. Jo, ale musíte nám říct, jak se jmenujete a tak prostě. A pozvem vás do cechu. Jo. Jejda. Jsem to prohrál. Tak tady někdo na nás útočí nějaký Fanda Army. Fanda Army? Kdo to No je? se podívám, jak jsme vyhráli. Kdo to je tady to? Kámo, to jsou nějaký 17. Kde? No já všechny porazím sám. Vyhrál jsem. To jste vy nehráli, já je porazím úplně sám. Aha.
Já zkusím Vojtu 7, to je 5. Nemohu. Ale nemůžu, protože nemám 2 donuty, jak víte. Moje předmět to můžu zrovna prodat. 55 mincí. 4 minuty. Adame? Tak. A řekni divákům, jestli budeme dělat i streamy. Jo, bude. Ne, asi nevím. No jenom někdy možná, aspoň jeden uděláme. Hej, zkusíme někoho pozvat. Já nevím, nepozvu. To je nějaká 16, ty vole. Ne. Když počkej, se jenom podívat, jak vypadá. Hej, ale ta 16 není na tom. Ona nic na sobě nemá. Jak se jmenuje? Boxman, všechno malý. On nemá 16, nemá žádný věci, ani nemá oblek. Se podívám, no. Boxman? No. Já ho tady nevidím. Jaká to skvělá A zkusím. kolikátý je? Je to 16. Boxman. Ale jako, když se podívám doleva, tak tady máš kolikátý je? No je, nevím kolikátej, já se musím podívat. Už mám tady. Kolikátej je? No. Vidíš marka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nevidím, musíš mi říct, kolikátý je. Jak já nevím. Já se si založím svůj cech a já vlastně mám, myslím. No toho Marka vidím. Jakýho Marka? No a hnedka po něm. A hnedka po něm. Prvním. On na ně se na sebe nesnahá. Ty nemáš svůj cech. Nevím. Ale já tě tady mám, Bullspy. No to je náš. No všechno. To stavím. Co teď načítaj, myslím? My taky, už jenom minutu. Minutu a 20 sekund. A za jak dlouho to asi ukončíme? No, 8 minut, tak až bude 9. 10. Ne, v 9. Tak v 9, jo? Tak jo. Aspoň tu mise musím dodělat. Tam máte něco našel. Co? To je nějaký horor. Poslední 25 sekund, protože teďka budu mít hotovou misi a takže 19 sekund. No já ještě musím 2 minuty. Tak už jsme skončila mise. Takže já bych se tady s vámi rozloučil, že jo, Adame? Jo, čau. Čau. Pak čau.